Ahoj holky, dnes si ukážeme pěkný a jednoduchý účes pro Tiffany. Budeme potřebovat 5 gumiček, jejich hřebíny, módní sluneční brýle a pruh jakékoliv pěkné látky, kterou najdeme doma. Tak jdeme na to! Nejdříve vezmi všechny vlasy z temene, ne na bocích, a svaž je gumičkou. Culík se snaž udělat co nejvíc nahoře. Nyní si vezmi polovinu zbylých vlasů na boku, učeš je a svaž. Správně, přesně jako já. To samé udělej i na druhé straně. Podívej, jak Tiffany vypadá krásně. Vrchní culík rozděl do dvou pramenů a každý z nich zapleť do copánku. Perfektní. Pruh látky uvaž jako čelenku. Nasaď Tiffany krásné sluneční brýle a je hotovo. Vyzkoušej si stovky účesů z mazlíčky VIP Pets a bav se péčí o ně.